Vypukne to, ty to budeš pouštět zítra, takže dneska. Vypukne to dneska. A je to k 60. Protože to se dělají výstavy k 60. Tak musím udělat výstavu, no. Mám z ní radost, protože má všechno, co každá správná výstava má mít. To znamená katalog, plakát, luxusní výstavní síň. Mimochodem, je to jedna z výstavních síní, která byla projektovaná jako výstavní síň od revoluce. Neznám jinou výstavní síň, kterou by někdo postavil pro výstavy a byla určená na výstavy. Jsou to všude sklepy nějaký a takový prostory nedůstojný v podstatě. Já ještě nevím, ještě to nemáme úplně pověšený, ale určitě jich je více jak 50. No. Já jsem původně myslel 60, ale oni se sem nemůžou nějak vejít, takže pár jich ještě je tady ve skladu v takovým příručním a už to sem cpát nebudu, protože je tady toho docela dost. Takže bude svařák, přijďte na svařák a chlebíčky, snad něco se uklohní, no.